teď ještě jak to polknou, hej? Málem jsem rozbil kafe. Na ruce. Ukažte. A je to... To je ten, co plýtvá brouska. Ne, tenhle vyhrožoval Monice Terezové. Přitáhnete? Jmenuje se Ed Mosker, píše bizarní blog anarchistická... To je dobrůžka. Ty pokazí uličko. Čiže na to, že to papa poprvé, tak se tváří celkem dobře, že? Jako je. Student zvoleného studia na univerzitě v Northridge, kde se zapsal na stejnou politiku. A jak vidíte, tak už byl 7krát zatčený za nenásilný protesty. No. Takže je buď zamilovaný No, ty jsi jako hra. do svobody. To je bašta. Otázka zní, proč anarchista studuje ústavu. Tak ještě. Ty jsi dobrá holčička, ty budeš papat všechno. Osmička je začátek. No. Proč tu vlastně jsem? Takže není, jak to chodí. My dáváme otázky, tak to chodí. A dělám Clay Ernst. No. To je kluk, kterého jste včera přejel autem. Ten mrtvý stážista? To jsem neudělal. Co máte proti Monice Terezové a všem těm kandidátům? Co ještě Proč se ne? neblíží? Neuvěřitelné. Tohle vládu schválení. Tak ne, to je dobře. No, o čem pořád píšu. Četli jsme váš To je blog. dobře, mámo. Koláčky z chaosem je to. Anarchistická No, kuchařka. to jsi nenazývá šokolka, lásky. ty jsi papáš. Možná ne, ale znám svoje práva. A co ty e-maily, které píšete v Terezové? Každý v této zemi má právo na svý politický názory. Než se změní Vidím svoji lidsku. Neříkal bych tomu rozvah. Její názory na sociální jistoty by byly zkázou ulice. Kdyby jsi měla papat sama, budu jim svět. Pokud dálka toho, co přijde. Jak jsi zaškrnila, mámo? Zasílám Terezové jeden vzkaz denně. Je úterý, takže byl o sociálním zabezpečení. Hezký. E-mail přišel pod vaší přesívkou z vaší oblíbené kavárny dnes ráno v 9:50. Ti, kteří čtou můj blog, ví, že tam chodím, protože mají Wi-Fi zdarma a čokoládový croissant. Někdo to na vás ušil? Zřejmě musel jim to poslat, ale pod mou přezdívkou. Prosím vás, věřte mi to. Jaj. Říká nám pravdu. Spíš se stará o mafiny než o násilí. Ušil. Spíš to ušili na všechny. Ty jsi Snad je pouze. Kalejla smrt. Moheš. to trošku moc hluboký, co? Že Paul šéf kampaně Terezové dává politický sliby výměnou za dost velký prachy. Politický kampaně nic neovlivnilo. Ale tyhle sliby jsou v rozporu s postojem Terezové k velkému počtu žhavých problémů. Třeba jde o handu za jejími zády. A musíš, že má dostat 2 lžičky a zbytek do kojí. Clay hledal novou práci. Ale jste vždycky, když je do ní dostaneš. No, Lečku, víš, že to znamená, že bude mít potom už jinýho vinka. To už nebude tak pěkný. Ručička si to ochutnala, co? No jo.